Pepo, gro tvé výstavy, kterou si připravil pro Vaně Gallery, vzniklo v roce 2005, cyklus Kreze. Proč si ho vystavil právě tady? No, já jsem ho vystavil proto, že má to jako několik... Vlastně hlavní důvod je ten, že sice jsem jakoby nějakou věc občas vystavil jakoby zvlášť, ale nikdy jsem vlastně neměl jako takhle velký prostor, kde by se dali ty věci všechny. A nebo všechny, většina, a kde by jako bylo nějak vidět, jakým způsobem ty věci vznikaly a jak se na sebe tak jakoby navazujou a tak, no, takže ten důvod byl ten vlastně velký prostor a ta možnost jakoby nějakým způsobem na to pak vlastně jako navázat v těch novějších pracích, které jsou vlastně tady tři jako a které trošku vybočujou jakoby z toho, nebo vybočují, trošku pracují jinak s tím, co jakoby dělám teď s poslední dobou, že třeba tady na těch dvou obrazech jsou jakoby zvýrazněný spíš ty prostory a nějaká atmosféra oproti tady té jakoby figuraci. Tak tematikou přírodních motivů a potažmo teda plodů, listů a vlastně tvary přírodní mě zajímají už vlastně 20 roků, se věnují této tematice. A samozřejmě k tomu patří i redukce na černou a bílou. Tady v tomhle posledním případě jsem to rozšířil ještě o šedou. A je to vlastně tím, že jsem začal vytvářet z těchto přírodních motivů struktury a tyto přírodní tvary nebo formy jsem nechal vlastně jakoby zaznít asi v tom smyslu, že ten můj koncept je udělán tak, že příroda tvoří moje obrazy a tvoří ty struktury, které vytvářím. Takže všechny tvary, které jsou použité v mé obraze, jsou tvary převzaté z přírody. Já jsem si nic nevymyslel, pouze jsem to seskládal dohromady a vytvořil ty struktury. No, tak tento obraz je zapůjčen ze soukromé sbírky. Je to v podstatě jedinou věc, kterou jsem si půjčil, protože je to můj oblíbený obraz. Vlastně ani nevím proč, ale je možná oblíbený možná tím vznikem, protože takový zrzavý, když si říkal, že nejlepší obrazy vzniknou sami. A teda ten se vlastně tak nějak vyklubal naprosto sám, spontánně, aniž bych ho nějak moc ovlivňoval. Vždycky přišel jsem do ateliéru, něco jsem namaloval a odešel, aniž bych přemýšlel, co vlastně budu malovat druhý den. Takže on fakt tak jakoby vzniknul naprosto sám, spontánně. Ale já mám v tom určitý svoje pracovní prvky a postupy, u kterých jsem na to přišel. A který teďko aplikuju v dalších obrazech, tak možná to je ten hlavní důvod. To, že se to jmenuje Art Shit, je jenom díky tomu, že to má napsaný na tričku. Já jsem si původně myslel, že ten obraz je úplně hnusný, tak jsem to také nazval, ale nakonec jsem zjistil, že právě že ne. Že vlastně sám jsem si na ten obraz musel jakoby časem zvyknout, což je jako zajímavý. Ich bin eigentlich mehr Maler und nicht ein Sprecher. Ich denke immer, die Bilder müssen für sich selbst sprechen. Also mir ist auch nicht richtig klar, was da passiert beim Malen. Also es sind sehr viele Einflüsse da, die ich aber beim Malen immer versuche wegzuschieben. Es ist nie so, dass man an Asger Jorn oder Munk oder irgendwas anderes denkt beim Malen, sondern man versucht immer alles zu vergessen und wieder neu anzufangen jedes Mal. Es ist eine Art Abenteuer, auf das man sich einlässt und sich dann mehr darauf reagiert, was die Farbe macht. Und deswegen das Bild, sobald es da ist, ist es da und spricht selber. Also es muss selber sprechen. Ich kann da nicht mehr so viel sagen. Obraz Čerta, i když nevím, jestli to čert je, byl vytvořený pro výstavu Věříme krizi do trafačky a pak ta výstava putovala do dvou odsvěcených kostelů a tam jako toho čerta nevzali. Takže je tady, já jsem rád, že tady může být vystavený. A nechtěl bys toho čerta takhle vykastrovat? Tak jo, no.